Zdravím! Vítám vás u mého vlogu, nejsem já trochu blízko, no asi trochu jo, že? Takže já vás zdravím u mého druhého vlogu. Máme tam 600 odběratelů a jelikož tam máme 600 odběratelů, tak jsem si pro vás připravil jedno z nejhustších grafity, jaké jsem kdy udělal. Drsný, co? Fajn. Takže se vrhneme na otázky, které jste mi opět psali na Facebook. Opět jsou to samozřejmě otázky za všechny prachy. Takže například hulil z někdy. Jak co? If you know what I mean. Máš rád Rustyho? Jistě. Jistě, že mám. Jezdil jsi někdy autem? Ano, jezdil. Co k tomu asi tak dodat? Chudák plot. Dál. Máš někdy poluci? Jelikož nevím, co je to poluce, tak ti to fakt neřeknu. No, najdi si to na Wikipedii, blablabla. Jestli budu ještě někdy natáčet WoW? Ne. Asi ne. Nejspíš asi ne. Jak jsem spokojený s odběrateli a se sledovaností videí? No tak, s odběratelama jsem hodně spokojený. Pap. Jestli hodlám... Jo, ještě ta sledovanost. Se sledovaností asi jo. No, u každého videa mám asi u metinu kolem té tisícovky a u toho, co není metin, asi 300. Každému se líbí něco jiného, beru to tak, takže je to tak, jak to je, no. Neplánuješ natáčet ještě s někým jakože v týmu? No, možná bych to zkusil, ale nejsem všichni v týmu. Protože ne každý je retard jako já. Chodíš s Ančou Dlančou? Asi Dlančou, protože Dlačou neznám. Takže s Ančou Dlančou. No, chodím. Často. Až nechutně často. Baví tě škola? Prosím tě, je to furt škola, co se tak blbě ptáš. Škola je škola, už to slovo škola je nuda. Krátkovlasé holky nebo dlouhovlasé? Dlouhovlasé. Luxuješ rád? Are you fucking kidding me? Jestli rád luxuju? Samozřejmě, že rád luxuju, proboha. Jaký byl nejlepší metin, co jsem hrál? Syndicate asi. Asi Kejta, no. Kolik je 1x2x5x4x84x48x54 minus 7? Ty chceš po mně, abych počítal, no Ježíši Krista, nechtějí mě rozesmát. Řekni, že ND je lama, ale neříkej to. Řekni a jinak, jak moc chceš autogram? Filip Lasák chce můj autogram, velice moc. A jelikož si pro něj ještě nedošel, tak mu ho bohužel nemůžu dát. Sorry, Filipku. takže další otázka. Kde máme další? Tady? No samozřejmě, že se mi ta přehodí za synem, takže než já to dumba snajdu, proboha, zase mi to přeskočilo. Ježiši Kriste. Jo, mimochodem, kdyby, já jsem to teda viděl, abych se přiznal na forku Syndicate, ale toho mě fakt dostalo. Nevím, jestli to uvidíte. Kdyby někdo měl babičku, která umí ušít tento báječný vánoční top, tak ať mi napíše, jo. Dík. Jako tohle je fakt pecka. Musím říct, že tohle se někomu fakt povedlo. No tak, ale už bychom mohli mít
další komentáře. Takže máš rád Rastrhojau Hulíš, to už jsem říkal. Nevím, jestli jsi zase zhulený, že se musíš ptat třikrát. Seš kár? Nevím. Pravděpodobně. Pilsner nebo Gambrinus? Jednoznačně Gambrač. Jednoznačně? Tak určitě. Tak určitě, někdo píše. Kdy bude alfa? Kdy bude alfa, Revy? Kdy bude alfa? Kdy bude alfa? Kdy bude alfa New Generation? Já to pro boha nevím. Nevím to, mě neví to ani Lofet, ani nikdo jiný z týmu, prostě až bude, tak bude. Smířte se s tím, pro boha. Kde bychom ještě měli mít? Tady. Máš rád hrošíky? Radši mám hrošice. Ježíš, já se ksichtím jak debil. Takže to by bylo asi tak všechno z otázek, co jste mi tentokrát poslali, zase sama perla. Nebudu se vyjadřovat a já bych vám chtěl ještě říct jakoby takovou novinku z mého života. Na Metinu jsem potkal jedno takové fličné děvče. Fakt nádherná. Musím říct, že jsem byl do ní hned zaláskován. A jediné, co chci, je, abych konečně díky ní mohl říct I just had sex. Mám tě rád. Tak, doufám, že se ti vlog líbil. Pokud ano, zanech like, odběr a tak dále. Však víš, co máš dělat a jsem rád, že vás mám. Už je vás čese, co se na mě dívá a jsem za to prostě hrozně rád a děkuju za podporu a určitě v tom ještě budu pokračovat, dokud tady budeš ty.